No. Po roce v práce, v anglických posraných skladech, se zbavuju mých bot. A je to. Tímto zakončujeme naši pracovní sezónu. Zejména pak tam v tom posraném skladu. Pane mistru, ještě jsem jim pochcel plot za zaprést. Aby se jim to nandal. Tak hoši, tady lehká euforie z dokončený práce. Tak. Takhle se chodí značně unavené. Takhle se chodí z roboty. A my dneska jdeme non-stop, protože my si vůbec nechce spát.